Ale řekni něco inteligentního, aby mě sejmou, kde to je. Počkej. Tak jsem počkal, co mám. Tak jsem počkal. Ale myslíš, že tady bylo policajtí? Ne. Kde? To jsem spal ty, vole. Hele, já ti něco ukážu, takový menší, vole, tajky, jo, jsou mi. Trik. Vidíš tamhle tu ulicu? Jo. Proti sobě. Myslíš, že tam dokážu vjet, vole, tam tudy? Jo. Vypni světla, vole. Tak já jako chtěl jsem říct, co vypnul světla, vole. Ty pičo. To je ten strom, vole. Jo? Dík za upozornění. Tady to zase to vidíme. Nechci jenom ty, obrysují, vole. Vidím pičo. Nebo si občas rozsvojí dálkový, jenom. Kam? Někam, vole. Bum. Řekl bych, že bum, no. Dej tam někdo jeden. Vidím motor. Sacha, on se jede. Vole, otočit se. How are you otočit, vole? Tam se otoč, vole, jde tam. Jeď tam. Kam? Tam k tomu parkovišti, jak jezdíme. Kde je to parkoviště? To piči, kde? Tady vole, napravo je. Hele, já to otočím. Hlavně mě neprozra. Kde? Pičo, policajti vole. Kde? Dělej, už jedou. Nevidím, prostě pičo. To to bude bohu tam, co? To trošku vole. Ty pičo. Co aby nás chytli u tamtoho, vole, musíš tady zatočit doprava, vole. Kde se tady zatáčí? A musíme to vzít, vole, přes, čověče. Tady máš někde odbočku, tady. Protože oni vyjedou pod nemocnici, vole. A jedeme se za miníky domů. Jo, a jde. Oni neviděli moje auto, že ne? Nevím, vole, podle mě jo. A blikali, vole, takže viděli, vole. Ty vole, já se padl, viď. Doleva. Jde auto? Tady ten? Jo, tady. Já vím. Ty ukazuju, že jsem nápadný. Ty vole, jak jsem to tam hnal. Ty pičo, ale rozsvítili vole, takže si tě všimli a jeli za tebou vole. Někdo, jak tam zrovna jeli okolo. Ten tam jel okolo ten čuják s dodávkou. Dolů veď. Tady. Jsi vypadal teďka jak závodník, jak nějaký úplně bych opět vole sladl. Co? Máme to lékaře, vole. Ty vole, jo! Jsme mi nápadný. Aby jeli náhodou okolo, tak tady můžeme pozastavit, vole. Jsi debil, nesmí být nápadný, viděl jsi mý auto? Ne, ty nemáš auto. Nemám na co. Ale oni tady udělali novou vej. Počkej, neměli něco? Prej, tak jdem domů asi, ne? No, asi jo. Prej, počkej. Tak jsem počkal. Počkej. Oni prošli. No, tak jsem počkal. Řekl si počkej, tak jsem počkal. Ty vole, jak ty bys? A policajti, kde? Oni jeho, že blikají. Já je fakt neviděl, že blikají. A pak říkám se, že bliká ten týpek z Alkáčova. Ne, ty pičo, tam nic. Action. Já myslím, že se tam otočím. A jak já to otočím. Ty pičo, jsi pak zazmatkoval, jak jsi mě, ty jsi vůbec nevěděl, kam máš jet a já no taky nevolám. No protože já jsem nevyplý světla a říkám, já to otočím a pak, ty vole, tam se jim ustrom, to jsem si říkal v hlavě. Ty pičo, to by nás asi rychle dohnali, vole. Kdybych se jim ustrom? No. Ne, já bych utíkal. A auto bych, vole, nesl na zádech. Vědvěda bych tam nenechal. Randu